Tak dobrý večer. Já vás vítám všechny na dnešním semináři na téma levice a konzumní společnost, který pořádá občanské sdružení SOS spolu s nadací Rose Luxemburgové a s podporou a časopisu A2, Tvar a Socialistická solidarita. Dnešními řečníky budou pan Rudolf Převrátil, který vystoupí jako první. Je to překladatel a publicista. Dále vystoupí Ilona Švejbíková, jedna z předních českých levicových ekonomek našich. A na závěr dostane slovo Michal Hauser, předseda sdružení SOK, působící na Pedagogické fakultě a Filozofickém ústavu Akademie věd. Ještě jenom upozorním, že tady vedle na klavíru si můžete zakoupit nové číslo časopisu Solidarita, pokud budete mít zájem. A pošlu vám ještě prezenční listiny, kam byste se prosím laskavě zapsali, protože musíme posílat právě naší partnerské organizaci do Německa. To je ode mě všechno a já už předávám slovo prvnímu řečníkovi panu Převrátilovi.